Systém potrubních klimatizačních jednotek Vento je jedinečným nástrojem pro realizaci komplexních vzduchotechnických zařízení, která mohou růst v závislosti na potřebách zákazníka. Výkonový rozsah pokryje potřeby od malých až po průmyslové instalace. Ve složitých prostorových podmínkách, například při rekonstrukcích, je Vento nenahraditelným nástrojem. Jako u všech výrobků firmy Remaq lze i v případě jednotek Vento vybírat z různých materiálových variant. Široký sortiment ventilátorů umožňuje realizovat všechny potřeby projektantů. V elektrických ohřívačích a směšovacích armaturách vodních ohřívačů je skryta velká část inteligence systému regulace a řízení pro různé typy provozů. Konstrukce potrubních chladičů je stále unikátní. Energeticky úsporný provoz, včetně rekuperace, to je základní požadavek doby, který jednotky Vento zcela splňují. Komponenty jednotek jsou navrženy tak, aby přesně a spolehlivě pracovaly s řídícím systémem a aby minimalizovaly nároky na projekci a montáž. AeroCAD je jediný software, který umožňuje komplexně a profesionálně navrhovat potrubní klimatizační jednotky, a to včetně regulačních vazeb. Expresní dodávky ze skladů a rychlá a jednoduchá montáž komponentů jednotek Vento vzhledem k jejich nízké hmotnosti jsou hlavní devizou tohoto systému. Tisíce ročně dodaných jednotek Vento. To jsou tisíce spokojených zákazníků v mnoha zemích Evropy a Asie.